30. hostem našeho vysílání je novinář, scenárista, spisovatel Pavel Kosatík. Děkuji, že jste si udělal čas. Dobrý večer. Já děkuji za pozvání. Dobrý večer. Jak jste prožíval 17. listopad 1989? Tehdy vám bylo 27 let. No, bylo a pamatuju si, že jsem si připadal strašně starý. I dneska si připadám mladší než tenkrát. Já jsem měl pocit v těch letech tehdejších, že fakt ta budoucnost jako stojí za houby a že si nikdy nebudu moc nějak moc foukat nebo rozhodovat o tom svém životě. No, čili abych to zkrátil, tak na tu demonstraci jsem šel ne ze zoufalství, ale bez nějakého očekávání. A navíc jsem ten výsledek zcela špatně historicky vyhodnotil, protože když nás tam zmátili a to dodnesli tu, že jsem si nedal ránu prostě, tak a roztrhali občanku a takový, jak jsem přišel domů a řekl jsem, tak to je konec, tak v pondělí mě ještě vyhodí z práce. Čili ještě jsem navíc špatně vyhodnotil tu situaci, ale z toho plyne to, co se říká a co je asi pravda, že největší tma je vždycky před tím úsvitem a pod tím svícnem, nebo nevím, jakou frázi ještě bych to... Jak jste naložil s těmi 30 lety svobody vy osobně? No, tak... Já tak netroufám si to hodnotit, tak vyplnil jsem to, pokud jde o práci, tím psaním a snažil jsem se, aby to za něco stálo. No teď na nějaký besedě mi čtenář říkal, což mě předtím nenapadlo, že kromě jediné knížky, která pojednává o bitvě na Bílý hoře, by za toho starého režimu asi žádná nemohla vyjít, protože pojednává jedna, která o lidech, který se proti tomu režimu stavili nebo o něčem takovým. Takže jsem to využil tím způsobem, že jsem se snažil psát tak, abych svůj hodnotový svět do toho dostal. Já se tady dívám vlastně na postavy vašich knížek: Olga Havlová, Jan Masaryk, Pavel Kohout, Ferdinand Peroutka, Pavel Tigrit, Jarmila Novotná, Věra Čáslavská, Emil Zátopek, TGM, mimochodem hovory z TGM, ten film včera běžel v České televizi. Vy zítra, 18. listopadu, představíte v Luxoru novou knihu Stokrát Václav Havel. Můžete ji představit? No, je to taková menší knížka, navazuje to na jednu, která vyšla už před 2 lety, ta se jmenovala Stokrát EGM a ten systém nebo metoda je stejná. Je to prostě 100 výroků nebo 100 myšlenek nebo 100 věd spojovaných s tímto dotyčným, v tomhle případě teda s Václavem Havlem, plus moje jakési interpretace toho. A ty interpretace jsou dvojí. Jednak se zřetelem k době vzniku, to znamená, co chtěl básník říci v uvozovkách, podle mě aspoň. A za druhé, a v tom vidím těžiště, co to znamená dneska, protože jak čas plyne, tak se těžiště myšlenek posunují, něco se vyvíjí, něco zaniká. To, co bylo nějak myšleno, může dneska na významu nabývat nebo ztrácet. Tak já jsem našel minimálně těch 100 věd, které podle mě aspoň na významu Václava Havla nabývají a je jich pochopitelně mnohem víc. Tohle jsou jenom jakési metafory. Takže zkrátka z vašeho pohledu prošli testem času platnost těch výroků? Řekl bych, že ano, a to ne jenom proto, že s nima souhlasím, vybral jsem i různé, se kterými nesouhlasím a se kterými je podle mě možné zajímavě nesouhlasit. Protože myslím si, že důležitější jsou i myslitelé, kteří vás dráždí tak, aby to ve vás probudilo něco, co má smysl. Tak asi nejznámějším výrokem pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Lecko si z toho dělal legraci později. No a vidíte, to je zrovna, to je slogan. Ono, jako kdyby tady seděl on sám, tak možná by trochu bručel, kdybychom mu to podsouvali jako ten jeho základní, první a nejtesatelnější výrok, kdy on to vymyslel jako momentální revoluční heslo pod tlakem chvíle tam na tom balkónu na Václavském náměstí. Ono to funguje dodnes, vy se na to neptáte nadarmo, ale on si, myslím, jiných svých myšlenek cenil více a považoval je za hlubší. Třeba, že se má žít v pravdě. Taky okřídlený výrok, to bylo z toho prvního projevu, naše země neskvétá. No ano, no, to byl velký šok, řekl to v novoročním projevu prezidentském a bylo to ráno tím, že lidi byli zvyklí na ty Husákovy projevy s těma hodinama za státníkovými zády a ten Husák i v těch už posledních nejblekotavějších letech tak pořád mluvil o těch úspěších. No, tak Václav Havel s jakýmsi velkým i dramaturgickým citem pro situaci to podal podle pravdy opačně.
nejsme jako oni a nikomu se nebudeme mstít, tak to je věta, která vlastně se vrací k tématu, které se tady vlastně vracelo v jednotlivých rozhovorech. Jestli byla nebo nebyla chyba, že třeba komunistická strana nebyla po revoluci zakázána, Michal Kocáb, už citovaný, si myslí, že to chyba byla? To mě trošku překvapuje. Podívejte, v pár větách je těžký to říct, ale když mluvíme o zákazu komunistické strany, tak si uvědomíme, co tím říkáme. Já nevidím na polistopadové činnosti komunistů dobrého nic, ale zákaz znamená, jako plošný zákaz, znamená cosi jako kolektivní vinu, jestli mi rozumíte. Když chcete něco trestat nebo zakazovat, tak je dobrý trestat konkrétní lidi za konkrétní věci a to byla ta chyba, která se po listopadu nestala, ale zakázat všechny komunisty, který já neznám osobně, já nemám potřebu prostě trestat lidi, který jsem v životě neviděl a který možná fakt neudělal nic špatného. Mimo komunistickou stranu byla spousta špatných lidí nepotrestaných. Já sem nechci vnášet mravní relativismus, jenom říkám, že ta kolektivní vina je docela nebezpečná věc a že se nám v dějinách, když jsme ji někdy uplatňovali třeba vůči sudeckým Němcům v 45. roce, tak se nám nezcela vyplatila. Proč myslíte, že se pro určitou část lidí stalo jméno Václava Havla synonymem pro všechno, co se po listopadu 89 nepovedlo? Tak lidi, zase těch příčin je spousta. První, která mě napadá, je, že pro člověka je snadnější vinit někoho jiného než sebe sama. No a ten Václav Havel je vždycky první na ráně a potom listopadu se toho nepovedlo moc. A tak je možný, že spousta lidí si prostě do té své nespokojenosti s tím polistopadovým režimem promítají právě jeho, ačkoliv jeho odpovědnost za ty největší přehmaty a ty byly spojeny s těmi privatizacemi a s tím, že stát se ne dost podle mě solidarizoval s lidmi, kteří odskákali ty ekonomické problémy. Tak zrovna tohle, to si myslím, že z toho vinit Václava Havla na prvním místě není správné. Když se vrátíme k té knize Stokrát Václav Havel, tak který z těch citátů nebo tvrzení vám přijde, vlastně, že to charakterizuje nejlépe? No já už jsem to tady nabít, a ono je to takový vágňoučký, protože jsou to jenom ty tři slova, to je ten život v pravdě, víte, protože ono zase záleží, jak se tomu rozumí lidi, kteří to interpretovali a byli to lidi vzdělaní a chartisti, tak ho často za to kritizovali, měli pocit, že on tu pravdu nějak fetišizuje, že jakoby nepřímo obvinuje ty ostatní, kteří nežijou v pravdě jako on, takže obvinuje automaticky za lži, ale já si myslím, že on to myslel jinak. On tou pravdou myslel, nebo tím životem v pravdě myslel způsob, jakým člověk zachází sám se sebou, jestli si hlídá, jestli je věrný sám sobě, no a to je ta pravda, věrnost sobě samotnému. To znamená, jestli člověk, nebo mu chlap v jeho případě, jestli plní tu základní povinnost, to znamená, že si ví rady třeba, že nese odpovědnost za to, když si ví rady a tak. Psal jste tu knížku taky sám, trošku sám pro sebe, tak aby jste lépe Václava Havla pochopil. A stalo se to? No tak já si myslím, že jo, tak já všecko, co píšu, tak dělám proto, abych se něco dověděl a je to paradoxně i sám od sebe, protože teprve tím psaním se to dovídáte. Jako když něco člověk studuje nebo čte, tak si leta může myslet o tom spousty věcí, ale až když to napíše, tak mu z toho vyleze něco úplně jiného. Proto spousta lidí píše, protože na tohle přišla, že bez toho psaní to nepochopí. Odkud je výrok, kdo neví, že slouží, slouží vždycky nejlíp? To nevím. Ale je to Václav Havel. Je, ale z kterého textu to teď fakt slovy nevím. A kdybychom měli ještě třeba nabídnout nějakou další myšlenku z té knížky? Podívejte, tam, já to teďka neocituju přesně, ale on když umíral, tak se strašně pěkně rozloučil s těma sestřičkama Boromikama, který se o něho na tom hrádečku starali. On řekl něco jako, já teď to fakt neřeknu přesně, ale děkuju vám za vaši krásnou péči. Jo. A to je takový, teď tady snad to nezní jak sentimentálně, ale jsou to takový dobrý slova od člověka, který fakt hodně se snažil sloužit ostatním lidem, víte. A vlastně je to logický, že se jakoby zachová paradoxně a poděkuje jinému.
Tuhle knížku, Stokrát Václav Havel, pokříte zítra v Luxoru. Kdo bude kmotrem? Kmotrem bude senátor Marek Hilšer. No a co teď Pavel Kosatík bude chtít lépe pochopit? Ptám se na to, na čem začnete pracovat, nebo na čem, co píšete teď? Tak podívejte, já se snažím nežít jenom v tom názorovém světě knih, protože já píšu takzvanou literaturu faktů, tam mě to baví strašně, ale ty možnosti komunikace se čtenářem jsou omezené v tom, že jenom rozum tam oslovuju. Já nějak argumentuju, čtenář to buď to bere, nebo ne. A nejde tam zapojit tu emoční a pro mě teda velice podstatnou složku, kterou se snažím oslovit těmi scénáři. Takže já se teďka dospachtím s různými scénáři, ale fakt bych to nerad jmenoval, ne z nějaké pověrčivosti, kterou netrpím, ale prostě ty věci zatím neexistují. Já to tady plácnu a pak se mě lidi budou smát, že to nikdo nenatočil, což já neovlivním. Jak ho dáte naložit s dalšími 30 lety demokracie, pokud nám vydrží? No, bylo by fajn a já jsem měl včera strašně dobrý pocit z té letenské demonstrace, protože tam se to projevilo. Tam kromě jiných kvalit toho všeho, taky se začala podepisovat petice, ve které lidi mimo jiné se zavazují, že budou tu demokracii bránit, kdyby jí něco hrozilo. A to znamená, že se nějak zase líp než třeba doteď formuluje ten občanský princip, co to je, a že to není něco, že tady prostě jenom tak nějak žijeme, události budou plynout a my budeme žít a mezi tím jednou za 5 let volit a pak čekat, co kdo zvolený vyvede, ale že fakt je, že se začíná znova pěstovat ten zdravý aktivní občanský princip, což považuji za základ vůbec fungující demokracie. A to si myslím, že tomu teď přihlížíme, nebo ne přihlížíme, účastníme se toho samozřejmě. Tak to bych si přál, aby trvalo. No a jak jste si připomenul ten 17. listopad dnes, byl jste se podívat někde kromě Albertova, který pomalu usíná? To vás asi zklamu, já jsem dneska měl pauzičku, poněvadž ten můj listopad začal už minulý týden k těm knížky Michala Kocába Vabank, podle mě velmi dobrého knižního svědectví o listopadu, bude končit zítra, včera ta Letná, já jsem to měl roztahaný do spousty dní, takže dneska jsem se s radostí koukal, jak to jde a zdá se mi, že na mnoha místech republiky. O knížce Vabank jsme s Michalem Kocábem tady taky mluvili. Tady s posledním naším hostem Pavlem Kosatíkem jsme představili novou knížku Stokrát Václav Havel. Moc děkuju za to, že jste sem přišel k nám jako poslední host našeho vysílání z Albertova. Jste 30. jubilejní. Takže díky a ať se daří i dál. Mějte se hezky. Já děkuju za pozvání a přeju všem, ať tě baví život.